Milé děti, dneska si spolu vyrobíme závěsnou ozdobnou dekoraci z klacku a vyzkoušíme si na ní ruční tkaní. Na tvoření se nám bude hodit hromada klacků, šišky, pak nějaké přírodní, já jsem našla tujové větvičky a barevné vlny. Z klacíku jsem vybrala 3 podobně dlouhé a teďka je svážu dohromady. Tvar základní může být jakýkoliv, takže klidně nemusíte dělat trojúhelník, může to být i čtverec nebo jakýkoliv jiný tvar, který si vyberete. Tak si vyberte bavlnku na vytvoření základního, napnutí základního rámu na tkaní. Potřebujeme vytvořit takový kříž prostřed, takže jsem si tam takhle vložila, vypla tuhletu stranu a teďka jdu, aby se mě furt tvořil ten křížek prostřed. Někdy si tam můžu občas udělat i takhle uzlík. Tak. Tak ještě tady mám takový dobrý vyčnělek, tak tam to asi zakončím. Tak. Udělám závěrečný uzlík. Tak když máme připravený základní rám a vypnutou osnovu, tak můžeme začít tkát. Dobrý je na to první středové tkaní si vybrat nějakou tenčí vlnu nebo bavlnku. Vybrala jsem si takhle žlutou tenkou břízi a jdem na to. Pořádně si ji tam přivážu aspoň na 3 uzly, ať mi to drží. A kus ji ustřihnu, aby se mi s ní dobře pracovala, nebyla úplně moc dlouhá ta bavlnka. Uzlíky a teď jdu tkát. Je úplně jedno, kde začnete. Tam, kde máte takhle ty 2 bavlnky, tak přes obě 2 ideálně. A teďka vždycky jednu. Teď jsem šla dolů, takže přes tuhle jdu nahoru, tady jdu. Dolů. A také to budeme střídat až, jo, takže dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru, dolů, nahoru. A vidíte, už mi to pak dobře vyjde, že to tady budu mít zase opačně. Takže teď nahoru, dolů, nahoru. Tak by to mělo ideálně vyjít, když je lichý počet těch 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, když je lichý počet těch vypnutých linek v té osnově, tak pak nám to právě bude dobře vycházet, že každý to kolo bude
se střídat. Jednou bude nahoře, jednou dole. Takže, a dobře utahovat. Zpočátku tam nebude to tkaní skoro vůbec vidět a čím víc těch koleček uděláme, tak tím to bude lepší. Samozřejmě, že teď tam máme hodně tenkou i tu bavlnku, tak to bude přibývat pomalejc, ale my ji potom nastavíme za silnější, jenom také na ten začátek nám to tam líp bude. Líp se bude tvořit ten střed. Tak můžete na to použít klidně i nějaký rozstříhaný bavlněný tričko na proužky. To taky rychle přibývá. A nemusíte vůbec vyplítat vlnama, jestli třeba doma žádný nemáte. Tak a furt to střídám nahoru dolů. No a když chcete změnit tu barvu, tak prostě převážete na ten konec jinou bavlnku a to budete pokračovat. Svážu takhle jakoby obě dohromady. Líp to pak drží. Tak. A můžu pokračovat dál. Takže tady jdu nahoru. Dolu. Tady dolu turla. Že byste si vypli tu osnovu a neměli tam těch ten lichý počet, tak se nic neděje. Tak vždycky jednou za to kolo přeskočíte jednu tu bavlnku a bude se vám to vytvářet taky, ale je teda dobrý na to myslet, aby to bylo symetrický, máte to pak trošku jako jednodušší. Tak, já můžu zkusit i dva za ráz. No a když se rozhodnu, že už mi to stačí, tak to pak z druhé strany tady klidně přivážu k nějakému uzlíku nebo za jakoukoliv tu osnovu tam svážu ten konec. Takže takhle mám vyplatený střed. Teď se ještě můžu nazdobit bavlnkama ty klacíky na navázání. Udělám pár uzlíků, aby mi to hezky drželo. Tak. Můžu namotávat. Tak. Dělám smyčku. Můžu pokračovat dál. Tak a to bych si klidně mohla říct, že už to nechám. Tak si tady udělám takovou smyčku. Tady protáhnu. Tak. A za to už to může pak viset přivázené. Tak asi jich můžu nazdobit, kolik budu chtít jich tam mít pak pověšený na té naší základní osnově. Teď si můžu přivázat klacíky k tomu našemu závěsnému středu.
můžu využít těch cancůrků, co mi tam zbyly z toho původního svazování toho trojúhelníku. Tak a vysí mi první klacík. Pak ještě dobrý přemýšlet nad tím, jak bude ta dekorace viset. Je dobrý, když tady ten ošklivější konec, nebo tu ošklivější stranu, budete mít na vrchu a bude za ní viset ve vzduchu ta dekorace a z té druhé strany budete mít tu hezkou část, na kterou se budete koukat. Takže teďka tímhle stylem si tady zavěsím takový bavlnky, aby to teda viselo ve vzduchu. Tak zase můžu použít tady ty konce, co tady nevyužiju. Tak a za ty to tady můžu přivázat. Na závěr pak ty moc dlouhý ušmyknu, aby to vypadalo hezky. Takže takhle mám vypnutý jeden, tady si vypnu. Teď si tady takový delší, abych to měla až se smyčkou na zavěšení ustřihnu. Aby mi to pěkně rovně viselo. A teď můžu zavěšovat ostatní dekorace. A máme hotovo.